Dobrý den. Dnes nás opět čeká souhrn tří událostí v kosmonautice. A tentokrát půjde o skutečně velké momenty. Začneme čtvrtým integrovaným letem Super Heavy Starship. Ukážeme si také přílet první pilotované kosmické lodě Starliner ke stanici ISS. Na závěr si necháme dění kolem čínské lunární mise Chang'e 6. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 107 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. K dispozici je také funkce Super díky. Pod videem najdete tlačítko, s jehož pomocí si můžete sami zvolit hodnotu jednorázové podpory a přidat libovolnou zprávu. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. 6. června ve 14.50 našeho času se k životu probudilo 33 raketových motorů Raptor. Raketa Super Heavy s připojenou lodí Starship tak odstartovala z texaské základny Starbase. Šlo již o čtvrtý integrovaný let tohoto kolosu. Jeden motor na raketě Super Heavy po chvilce zhasnul, ale na let to nemělo vliv. Připomeňme si, že sestava Super Heavy Starship měří na výšku lehce přes 120 metrů a při startu váží okolo 5000 tun. Jedná se tak o nejvyšší a nejtěžší raketu v historii lidstva. Světový rekord drží i z hlediska tahu. Raketové motory Raptor vyvinou při startu dvakrát větší tah než legendární Saturn V. And we'll start to see those stagger down. They're going to turn off and bank, so you'll see the lights on the bottom left screen. Separace rakety Super Heavy od lodi Starship proběhla metodou zvanou hot staging. Na Super Heavy záměrně zhasly všechny motory, kromě tří centrálních. V době, kdy byla ještě připojena Super Heavy, se zažehly motory na lodi Starship. Teprve až poté došlo k jejich rozdělení. Houston. 70 metrů vysoká raketa Super Heavy se otočila proti směru letu a provedla zpětný zážeh. S jeho pomocí otočila směr letu a zamířila blíže k texaskému pobřeží. 50 metrů vysoká loď Starship zatím uháněla vstříc cílové dráze. SpaceX nám během přenosu nabídla třeba i tento pohled na odhození takzvaného hot staging ringu. Otvory v něm slouží k tomu, aby při separaci měly spaliny z motorů lodi Starship kam unikat. Zahazování tohoto dílu je pouze dočasné. Budoucí verze rakety Super Heavy jej už budou mít pevně instalovaný. Raketa Super Heavy měla za úkol nasimulovat sestup nad vodní hladinou. SpaceX přitom sledovala, zda při sestupu nenarazí do virtuální obslužné věže. Jednou totiž mají tuhle raketu zachytávat ramena obslužné věže. Raketa tedy klesala proti virtuální věži. Skutečná věž jen o pár kilometrů dál v tu chvíli zkoušela zachytit virtuální raketu. Podle Elona Muska bychom se prvního pokusu o zachycení Super Heavy mohli dočkat už při příští misi. Super Heavy B-11 měkce dosedla na mořskou hladinu a tím splnila svůj úkol. Dostala se tedy opět dál než při minulých misích. Následně se převrhla na vodu a potopila. Starship S-29 zatím dosáhla plánované transatmosférické dráhy.
Není to klasická stabilní oběžná dráha. Její výhoda spočívá v tom, že loď nemusí provádět žádné manévry a přesto za pár desítek minut vstoupí do atmosféry. Hlavním úkolem čtvrtého integrovaného letu bylo, aby Starship přečkala návrat do atmosféry. Zhruba 45 minut po startu proto začala kritická fáze. Kamery na těle Starship ukázaly stále silnější červenou záři. To bylo plazma, které se začalo tvořit na tepelném štítu lodi a postupně sílilo. Prakticky po celou dobu sestupu jsme měli k dispozici záběry z kamer. Za to vděčíme přenosu dat přes družicovou síť Starlink. Zhruba 58 minut po startu došlo k okamžiku, který mohl celý nadějný průběh mise zhatit. Ve výšce okolo 55 kilometrů totiž došlo k výrazné destrukci křidélka lodi. Horké plazma si našlo cestu přes tepelný štít a začalo propalovat nerezovou ocel. Na záběrech z palubní kamery bylo vidět, jak se křidélko rozžhavuje a trhá, jako kdyby bylo z papíru. Tato zmrzačená Starship však přečkala průchod atmosférou. Už to samo o sobě bylo úctyhodné. Ale na závěr přišel moment, který všem divákům doslova sebral dech. Starship i s extrémně poškozeným křidélkem dokázala zažehnout motory, překlopit se do vertikální polohy a provést přistání nad mořskou hladinou Indického oceánu. SpaceX z této mise získala obrovské množství dat. Především se v praxi ukázalo, jak neskutečně odolná je použitá konstrukce. Super Heavy i Starship se dostali dál než dříve. Jelikož byly splněny všechny úkoly, aniž by došlo k havárii, nemuselo by ani udělení licence pro další let trvat moc dlouho. Posádka kosmické lodě Starliner provedla 5. června po startu zkoušky manuálního ovládání lodi, což bylo úspěšné. Druhý den se však objevily dva nové úniky hélia, které se však podařilo zastavit. Když pozemní středisko uznalo, že je situace vyřešená, mohla se loď přiblížit k mezinárodní kosmické stanici. Bylo ale potřeba vyřešit ještě jeden problém, který se týkal nefunkčních manévrovacích trysek. Starliner čekal zhruba čtvrt kilometru od orbitálního komplexu a posádka prováděla manuální reaktivaci trysek. U dvou se podařilo obnovit funkci, u dvou zbývajících ne. Následně jedna tryska přestala fungovat a tak se celé kolečko opakovalo u třech trysek. Dvě z nich začaly fungovat, jedna ne a tak byla deaktivována. Starliner má naštěstí pohonný systém dostatečně zálohovaný. Tato situace tak nepředstavovala problém a loď dostala povolení k přiblížení. Starliner ještě zastavil 10 metrů od dokovacího portu, aby aktivoval svůj spojovací mechanismus. Jakmile bylo vše připraveno, dala se loď opět do pohybu.
V 19.34 našeho času došlo ke spojení Starlineru se stanicí. Za několik desítek minut vstoupila posádka lodi Starliner do útrop stanice. Na orbitálním komplexu stráví několik dnů a poté se opět v lodi Starliner vrátí na Zemi. Čínskou misi Chang'e 6 jsme v minulém díle opustili ve chvíli, kdy vzletový modul i se vzorky odstartoval z odvrácené strany měsíce. Stroj úspěšně dosáhl oběžné dráhy kolem měsíce a začal se blížit k orbitálnímu modulu. 6. června v 8.48 našeho času se vzletový a orbitální modul setkali. Na záběrech můžete dobře vidět mechanismus, který se postaral o jejich pevné spojení. Dalším krokem byl přesun kontejneru se vzorky do návratového pouzdra. K tomuto přesunu ze vzletového do orbitálního modulu došlo 6. června v 9.24 našeho času. Připomeňme, že návratové pouzdro má na Zemi přistát 25. června. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 346. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Další díl Vesmírných zpráv vyjde v úterý 11. června.